Vítejte u naší druhé zpravodajské relace dnes s Petrem Soukupem. Páni a dámové, vítejte u jakékoliv obrazovky, do které teďka přičíte a už ještě dnešní dávku pixelů. A máme tady Vánoční akademii, která se konala... Co tady děláš? Konala... Vypadní můj plat. Co tady děláš? Dobrý den. Předchozí měsíc na naší škole proběhla Vánoční akademie. Vystupovala tam řada talentovaně vypadajících lidí a kapela tak známá, že ji nikdo nezná. Zeman prezidente, lidi, před 4 roky to bylo ještě vtipný. Všichni jsme se zasmáli. Aha! Ale opakovaný vtip není vtipem. Tak, právě se nacházíme ve školní knihovně, která se na dnešek stala volební knihovnou. No a máme prej na výběr dva kandidáty, Miloš Zeman a Jiří Drahoš. No. Suku Petr, Eko Bené v TV. Zeman kutí slad, Zeman! Jaká ochranka? Věděli jste, že žvíkání posluje vaše obličejové svaly? Hubus facialus! Ty posiluješ? Jasně, teď jdu obě. Korbit! Žvíkejte korbit a můžete bombit. A nyní... TALENTOVÉ ZKOUŠKY! Vidíte všechny ty nadšené, entuziastické deváťáky? Někteří z nich jsou vyděšení a mají silné deprese, ale každý z nich má stejný cíl – dostat se na tuto školu. Proč se chtějí dostat na tuto školu, to jsme ještě nezjistili, ale to brzy zjistíme. Protože to je spoustu věcí, které bych jako potřeboval k tomu, co chci dělat. Jsem si 100% jistý, že talentovky dám. Já jsem se vlastně s kamarádkou jsem na tuhletu školu jakože hlásila, podávali jsme spolu přihlášky, podstoupili jsme tady ten kurz, protože se mi líbí tady ta celá škola a to, že mu to tady máte. Jak to vidíš s talentovkama? Když jsem s tebou ve třídě, ty Letošní talentové zkoušky byly plné emocí, nadějí a depresí. Jakub Suchý, Eko Bedna, FTV. Zeman je něco jako sický lord. To není ten prezident, kterého hledáte. Jo, to je dobrý.